na to říkáš. Oh,
Finančnímu úřadu ze služební cesty. Předávám do nákladu. Kompleto. Thank you.
život je hořký. Bohu dík. Perou. Domácí práce. Velké prádlo. Velké prádlo. Teď to říká máma. No jo. Je to naše máma. Za bokem. Mámo. A už se to nese. Thank you.
Dneska jsem kuchařka. Máma, naše máma. Máma. Naše máma. Máma, naše dnešní máma. Vařím, starám se o ně, ale jsou vyžerání, pak jenom sedí na hajzlu a serou, myslím, aby šli lyžovat. Je 10:30 a teď se vyhrabali teprve. Okysaní. Nádherné. Sluníčkovi.